Nejočekávanější mobilní hra tohoto léta Pokémon GO je od uplynulého pondělí oficiální cestou dostupná i v České republice pro Android a iOS. Abyste hned mohli začít s touto bezplatnou hrou, přinášíme vám praktické informace, které byste měli vědět, než začnete hrát. Vaše výprava začíná po krátkém intru, kterým vás provede profesor, a po vytvoření postavy hráče. Otevře se vám mapa okolí, která je primární hrací plochou v Pokémon GO. Na této mapě vidíte krom své postavy různé další symboly. Malé modré kostky jsou takzvané pokéstopy. Tyto se nacházejí na zajímavých místech u památníků, soch, fontán nebo poblíž významných staveb. Když se dostanete do blízkosti takového pokéstopu, kliknete na něj, roztočíte kolo a obdržíte tak důležité předměty, jako například pokébaly, vejce nebo elixíry. A navrch pár zkušenostních bodů. Když je pokéstop fialový, tak jste jej právě použili a musíte chvilku počkat, než se uvolní pro další kolo. Mezitím můžete vybrat tolik pokéstopů v okolí, kolik jen chcete. Malý tip, jak se rychle dostat k co nejvíce pokébalům a ostatním předmětům. Nasadněte do pomalé tramvaje nebo autobusu a klikejte cestou na pokéstopy. Nejideálnější je, když si pokéstop nakliknete ještě než se přiblíží, kolo roztočíte ve chvíli, kdy projíždíte, a aniž byste čekali na vytočení odměny, tak již klikáte na další pokéstop. Odměna se vám přečte i tak. Tímto způsobem je možné za jízdy vybírat všechny pokéstopy po cestě a efektivně v krátkém čase získat velké množství pokévalů a jiných předmětů. Na mapě také vidíte velké bílé objekty. To jsou arény, kde můžete se svými Pokémony bojovat proti ostatním. Do arén ale můžete až od levelu 5. Později můžete již z dálky vidět, komu daná aréna patří, protože po přebrání arény září barvou týmu, který ji získal, a také je vidět, jaký Pokémon tam byl umístěn. Pozor, jestli s vašimi kamarády chcete hrát v týmu a jít společně na lov, měli byste mít všichni stejnou barvu týmu. Posledním častým objektem na mapě jsou malá stvoření. To jsou samozřejmě Pokémoni, které je potřeba pochytat. Úplně první Pokémoni, kteří se vám zobrazí na mapě, jsou úvodní Pokémoni Bizazám, Jumanda a Shiggy. Neklikejte na toho Pokémona, který je vám nejblíž, ale na toho, kterého chcete chytit. Ty ostatní totiž po chycení prvního Pokémona opět zmizí. Získat určitého Pokémona můžete tehdy, když se zobrazí na mapě blízko vás. Chytit ho můžete, i když to na mapě vypadá, jako by byl na protějším chodníku nebo na střeše domu. Jednoduše na něj klikněte, načež se spustí minihra využívající vaše kameru, která prostřednictvím displeje zobrazí Pokémona někde v prostoru kolem vás. Když jej najdete, stačí pak začít házet pokébaly jeho směrem, dokud jej nechytnete. Abyste se trefili dovnitř kruhu pro získání více zkušenostních bodů, měli byste házet míč mírně nad Pokémona. Míček pak poletí obloukem a máte větší šanci na trefu. Pokud pak ještě pokébal roztočíte tak, že se kolem něj začnou tvořit hvězdičky, zmenšíte tím šanci, že se Pokémon míčku vyhne a unikne tak chycení. Kruh kolem Pokémona se pravidelně zmenšuje a zvětšuje. Čím menší je kruh, tím více zkušenostních bodů získáte, když se trefíte. Rovněž rozhodující je barva kruhu, která určuje, jak obtížné je Pokémona chytit. Pokud na mapě vidíte Pokémona, kterého už máte, tak ho hoďte i přesto. Jeho chycením totiž získáte cenné bonbony, které potřebujete k posílení Pokémona nebo k jeho dalšímu vývoji. Cena za vývoj základních Pokémonů se pohybuje často mezi 25 a 50 bonbonů. Na začátku hry máte k dispozici pár předmětů, jako jsou pokébaly, dým nebo inkubátor. Ostatní předměty lze zakoupit v obchodě za mince, které se kupují skutečnými penězi. Zatím nedoporučujeme v obchodě kupovat pokébaly a vejce, protože oba tyto předměty často vydávají pokéstopy. V beta fázi jsme často získávali darem od profesora 2,5 tisíce mincí. Jak časté tyto dary budou i v oficiální hře, ještě nevíme. Jelikož jsou ale dary od profesora možné, bylo by nejspíš lepší ještě chvíli vyčkat, než začnete do hry investovat skutečné peníze. Když nějaký předmět z obchodu použijete, například dým, tak se nejprve ujistěte, že využijete celých 30 minut působení tohoto předmětu. Tím ho využijete na maximum a získáte v tomto čase co nejvíce možných Pokémonů. Pokémon GO vyžaduje buď Android verze 4.4 nebo novější, případně iPhone 5S, iOS od verze 8 s minimálně 200 MB volné paměti. Polohové služby a internetové připojení musí být během spuštěné hry nutně aktivní. Pokémon GO se dá hrát jak přes připojení k Wi-Fi, tak i přes mobilní datové připojení. Doporučení je externí baterie, jelikož má nepřetržitý provoz aplikace relativně vysokou spotřebu energie.
Na stránce Campus 4 najdete další podrobné informace a návody ke hře, stejně jako tipy, jak využít chyby v aplikaci tzv. Glitche ve svůj prospěch, případně jak bezpečně nainstalovat fungující hacknutou aplikaci Pokémon GO. Mimo to, vám velký speciál prozradí také to, jak úspěšně bojovat v arénách, nebo odhalí seznam Pokémonů a míst, kde se často vyskytují. Teď už nezbývá, než popřát hodně zdaru a nech se stanete nejlepšími trenéry Pokémonů.